Pokoj Boží všem, i těm, se kterým jsem se nepozdravil, vítejte ve jménu Ježíše Krista. Haleluja. Víte, Pán Ježíš říká, že blahoslavenější je dávat, než brát. Má to určitý účel, to má, že on říká, že neboj se posílat svůj chléb po vodě, protože v patřičný čas se ti navrátí zpátky. A Boží slovo je neměnný, Boží slovo pořád zůstává stejný. Víte, možná tenhle svět se mění, člověk se mění, ale slovo Boží je pořád stejný. A už je víc než 2000 let, ale stále má sílu, stále má platnost. A chci říct takovou důležitou věc, s kterou chci podělit, co mám ve svém srdci, co vnímám teďko, že ještě než tam vstoupím, prosím, dovolte mi, aby jsme mohli přivítat pastora Abrahama i s jeho manželkou. Jsme velice požehnaní jejich přítomností, že jsou tu mezi námi a věřím tomu, že prožijeme úžasný čas i počas celého týdne, protože budeme mít vyučování. Haleluja. A chci ti říct takovou věc, proč o tom mluvím, o tomto o Božím slově, že je spoustu slova v tomto světě. Můžeš přijít k jakémukoliv zdroji slova, který může přicházet do tvýho života. Akorát potřebuješ rozsoudit, jaký je ten zdroj, odkud pochází ten zdroj, protože spoustu slov přichází do tvýho života. Ať seš v jakýkoliv přítomnosti, kdekoliv seš, můžou přicházet určitý vlivy, nebo záleží taky na tom stole, co se tam vaří na tom stole. Protože víte, chci ti říct tu věc, že jídlo je pokrm, který nepochází z nebeského království. A teď záleží, jestli rozsuzuješ, odkud pochází ten pokrm. Protože víš, bratře, sestro, chci ti říct, že jsi velice vzácný, jsi vykoupil Ježíšovo krví. Ježíš zaplatil za tebe i za mě a chci ti říct, aby jsme nebyli jenom tak vlastními lidmi, kteří přijímají jakýkoliv slovo, jakýkoliv pokrm, který pochází z nějakých slovů, ale žádejme to, co je z nebeského království. Protože jediný ten pokrm ti dá život. A Ježíš řekl, já jsem ten pokrm, já jsem ten chleb, jeste mě, nejeste nic jiného. Víte, Adam s Evou, když byli v ráji, přišla tam nabídka k pokrmu. A ono to vypadalo, že je to krásný, že je to lákavý. A oni ten pokrm vzali, ale odneslo jim to, přišli o Boží slávu, oni byli v Boží slávě. A to slovo je svého do nám, protože to nepocházelo z nebeského království. Nevydalo to život. Proto rozsuzujme, s jakým stojíme. To vás žádám ve jménu Ježíše Krista, jako toto společenství, tento sbor. A víte, můžeme chodit do sboru, můžeme chodit do církve několik x let, ale rozsuzujme v těch časech, kdy přichází těžkosti na nás, tam se zjevuje naše víra. A tam můžeš rozsuzovat, pokud já jsem opravdu ve víře. A Boží slovo říká, že jestli jsme taky nerozsoudili nebo nepoznali, že Kristus žije v nás, selhali jsme ve víře. A i tyto finance, když přinášíme do sboru, přinášíme jako oběti ze svého života, prosím, nedělej to bez víry. Potřebuješ zapojit víru. Potřebuješ, pokud procházíš těžkýma časama, teď je ten čas, kdy potřebuješ použít tu svoji víru. Protože on říká, že ti, kteří jsou vedeni Božím duchem, jsou moje děti, jsou Boží synové a Boží dcery. Prosím, nebuďme jako ty, když zafouká jakýkoliv malinký vítr a my se skácíme jako domeček z karet, ale my stojíme pevně na slově. To slovo Boží hojně, v hojnosti žije v nás, buďme plní Božího slova. Amen, církev? Haleluja, tak jsem to vnímal ve svém duchu, ve svém srdci, že toto musím říct na tomto místě. Protože vnímám, že přicházejí vlivy. Víte, církev vždycky bude čelit nějaký nárazu. Protože víme, že jsme terčem, protože je tu střed Božího království s temnotou.
ale my jsme vždycky vítězové. Protože Ježíš řekl, že jeho církev ten vlády pekel nepřemůže. Amen. Haleluja. Já věřím tomu, že jsme hladoví, že jsme v takovém očekávání, co Duch Boží má pro nás. A já žehnám každý srdce na tomto místě, aby bylo takové srdce, jako měl Zaccheus. Že vylezl na ten strom v tom očekávání, že Ježíš bude mluvit do každého srdce jednotlivně, jak jsme na tomto místě. Já poprosím úctu a pastora Abrahama, aby přišli sloužit a předáme celou službu našemu Pánu. Haleluja. Sláva Pánu. Haleluya. God bless you. Shalom. 다시 만나 뵙게 돼서 반갑습니다. Velice jsem rád opět se mohu být s vámi tady v tomto místě. 1년 반 전에 제가 여러분을 만났었습니다. Před rok a půl jsem byl tady. 그때 참 여러분 찬양에 아주 특별히 감동을 받았었어요. Tehdy vaše chvály velice mi to dotklo. 그때는 여름이었는데 아주 열정적으로 찬양하는 여러분들 참 너무 기쁘게 이곳에 와서 인상을 가졌습니다. Právě vtedy bylo horko v létě, ale všichni jste opravdu horlivě chválili. 그때는 이제 다른 성전에서 예배를 드렸는데 Asi vtedy byli jsme jinde, ne z Kálce. 오늘은 이렇게 또 한인교회 성전에서 여러분들 예배 드리게 돼서 또 새롭습니다. Takže opravdu jsem rád, že v té novém místě společně máme bohoslužbu. 저는 우리 진은숙 선교사님과 선교 훈련을 함께 다녔던 31년 커리어입니다. Já jsem Onzu misionářkou před 30 lety. Společně jsme jako misionář tréninku, kurzu jsme byli společně tam. 저는 중국에서 31년 동안 사역을 했고요. Jsem sloužil v Číně 31 let. 지금은 공식적으로는 이제 교회를 은퇴를 했습니다. A teď oficiálně jsem na důchod. 제가 나이가 더 많거든요. Jsem starší než ona. 그래서 우리 교회는 이제 우리 또 후임한테 넘겨주고 Naši slov tam Číně se už předal tam další pastorovi, učeníku. 그리고 이제 또 중국 현진 사역도 또 현진 제자한테 넘겨주고 Korejský sport předal tam další služebníku a čínský sport taky předal jsem učeníkovi. 지금은 한국에서 있으면서 Teď jsem v Koreji. 전 세계를 다니고 있습니다. Jezdím do celého světa. 제가 은퇴하고 나니까 일은 더 많아졌어요. Ale když jsem na důchod, mám víc práce. 할렐루야 하나님 감사합니다. 그래서 지난주에도 제가 이집트에서 일주일을 있었습니다. Minulý týden, jako celý týden jsem byl v Egyptě. 다음 주에는 제가 독일을 갈 예정이고요. Příští týden pojedu zase do Německa. 이번 주에는 여러분과 함께 또 우리 신학생들과 함께 일주일을 보낼 겁니다. Tento týden budu tady celý s váma tady ve škole, budu vyučovat. 오늘 은혜 받으신 하나님 말씀 보도록 하겠습니다. Jdeme i do slova, které dnes chci s váma sdílet. 마태복음 6장 24절로 34절을 함께 여러분 읽으시기 바랍니다. Matouš 6. kapitola, verš 24 až do 34. Budeme číst společně. Matouš. Tak. Nikdo nemůže sloužit dvěma pánům. Buď totiž bude jednoho nenávidět a druhého milovat, nebo se bude toho jednoho držet a tím druhým pohodne. Nemůžete sloužit Bohu i mamonu. Proto vám říkám, nemějte starost o svůj život ani o své tělo. Co budete jíst a pít, co si oblečte. Není snad život víc než jídlo a tělo víc než oblečení? Podívejte se na ptáky na obloze. Nesejí, nesklízejí, neshromažďují do stodol, ale váš nebeský Otec je živý. Nejste snad vy mnohem dražší? Co má si někdo z vás samými starostmi prodlouží život o jediný den? A proč si děláte starosti o oblečení?
pomyslete na oni ľudia, jak rostou, nepracujú ani nepredú. Ale říkám vám, že ani Šalomón při své slave nebyl oblečen jako jedna z nich. Ještě tedy Bůh takto oblíká koní trávu, která dnes je a zítra bude hozen, to přece neoblekne snad mnohem spíš vás vy, malověrní. Nemějte tedy starosti, neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si oblečeme. Všechny ty věci lidé dávají poháně, ale ví, že to všechno potřebujete. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost a toto vše vám bude přidáno. Nemějte starost o zítře. Zítře bude mít své vlastní starosti. Den má dost svého trápení. 아멘. 할렐루야. Aleluja. 제목은 내일 일을 염려하지 말라입니다. Téma je nespokojujte se o zítřek. Jako nemějte tak tolik starosti o zítřek. 여러분 염려가 있죠? Každý má nějaké starosti. 염려 없는 사람 한번 손 들어보세요. Může vyzvedat ruku, kdo nemá žádné starosti. 나는 염려가 하나도 없다. 행복하다. Já nemám žádné starosti, jsem šťastný. 사실 우리는 이 땅에 살면서 염려를 안고 사는 것입니다. Právě když my žijeme v tomto světě, my čelíme tolik ty starosti. 무엇이 가장 많은 염려를 우리에게 줍니까? Co nám dává největší starosti? 뭐가 가장 크게 우리에게 염려를 줄까요? Co nám dává největší starosti? 누가 한번 대답해 보세요. Může někdo odpovědět, z čeho máš největší starosti? Don. 또 다른 염려가 있습니까? Ještě další nějaké starosti? 뭐 음식이도 예. 사실 가장 큰 염려는요, 돈에 대한 염려입니다. Právě největší starosti většinou přichází o peníze. 돈의 문제만 해결이 되면 다른 거는 다 돼요. 해결될 수가 있어요. Když vyřešíme o peníze tyto problémy, ostatní věci postupně dá se to vyřešit. 병이 심해서 병원을 못 간다. 그것도 사실 돈만 있으면 아주 좋은 병원에 갈 수 있고 또 치료받을 수도 있습니다. Člověk, když je onemocní, ale může jít do nemocnice. Tam se dá ošetřit. 직장의 문제도 직장을 못 구해서 막 염려 근심이 되는데 아니 돈 있으면 직장 못 구했다고 무슨 염려가 있겠습니까? Třeba někdo nemá práce, ne? Schání práce, protože má starosti. Ale když člověk má peníze dostatečně, i když nemá práce, nemá tak tolik starosti. 모두라고 말할 수는 없지만 인간의 많은 부분이 이 돈 때문에 생기는 염려입니다. Nemůžu říct všechno, že vše problémy pochází z peníze, ale většinou přichází z 오늘 peníze. 주님께서 뭐라고 말씀하시냐면은 내일 일을 염려하지 말라. Pán zde říká, aby jsme neměli starosti o zítřek. 할렐루야. Haleluja. 여러분 교회에 오늘 나오셨죠? Dneska jste tady ve církvi. 여러분이 믿음 있으십니까? Vy máte víru? 예수 믿으십니까? Věříte Ježíše? 그럼 염려하지 말아야 돼요. A to znamená, nemáme dělat starosti. 염려하지 마시기를 축원합니다. Žádám vás, aby se nedělali starosti. 내가 염려에 가득 찼다 그러면 뭔가 문제가 있는 거예요. Když jsem plný o starosti, to znamená, mám nějaký problém. 예, 신약 성경에서 이 믿음이라는 단어가 아주 중요하죠. V Novém zákoně je to velmi důležité to slovo víra. 이 믿음이라는 단어가 215번 나옵니다. V Novém zákoně slovo víra 215krát mluví. 그 다음에 신약에서 또 구원이라는 단어가 아주 중요하죠. V Novém zákoně to slovo spásení je velmi důležité. 이 구원이라는 단어도 많이 나옵니다. To slovo spásení také hodně často mluví. 218번 나옵니다. 218krát mluví o spásení. 신약은 예수를 믿음으로 구원받는다는 얘기예요. V Novém zákoně to znamená mluví věří Ježíše a bude spásení. 그래서 믿음이라는 단어가 중요하고 Proto je důležité to slovo víra. 구원이라는 단어가 중요한 것입니다. A také je důležité slovo spásení. 그렇다면은 재정에 관계되는 단어는 얼마나 나올까요? A potom, kolik myslíte,
misrite o finanze. Kolik krat tam mluví o financi? 뭐 여러분 정확히 알 수는 없어요. 대충 어느 정도 Jak 나올 것 같아요. předpokládáme? Kolik myslíte? 신약에서. Na novým zákoně. 네. Kolikrát? 얼마나 나올 것 같아요. Tak, kolik myslíte? A 200번 이상? kolik? 30번? 30번, 200번? 200번, 또 다른 사람 2번. 2번, 또 다시 kolik myslíte? 한 번 더. 한번 더 어때? 여러분, 물론 재정이라는 돈이라는 단어로만 나오는 게 아니라 금이나 땅이나 이런 재물과 관련된 단어가 다 포함돼서 우리는 계속 생각을 해야 되는데 Právě tam konkrétně nemluví o jako slovo peníze, o finance, ale tam mluví o zlato různým způsobem, který jako zahrnuje do toho. 제가 가르쳐 드릴게요. Já vám řeknu, kolikrát to mluví o tom. 2058번이 2084번이 나옵니다. 2084krát mluví o tom. 2084. 2084. 오늘 상상도 못했죠? Ani jste nepomysleli, že ne? Neměli 아니, představu. 우리가 오늘 사교 얘기를 하셨는데 Dneska mluvil o Zakeovi. 그 돈에 관계되는 얘기가 나오잖아요. Tam mluví taky o 내 peníze. 재물을 반을 드리겠습니다. Polovinou své majetku, 내가 도둑질한 것이 있으면 몇 배를 갚겠습니다. co 네 se 배를 갚겠습니다. ukradl ještě několiknásobně vrátím. 그 다음에 보니까 고린도후서 2. Korinský 9장을 9. 인용하셨는데 kapitola. 그것도 다 재물에 관계되는 Tam 얘기예요. mluví o penízi taky. 오늘 우리가 읽은 내용도 재물과 관계되는 얘기예요. Dneska jsme četli Matouš, tam taky mluví o majetě, o tyto věci. 예수님의 비유 중에 40%가 재물을 통해서 비유로 말씀하신 겁니다. Ježíš 40krát podobenství použil o tyto, jako o majetku. 너무 놀랍죠? Je to překvapení. 아니 이렇게 재물에 관계되는 얘기를 예수님 많이 하셨다고? Co Ježíš tak tolik mluvil o majetě? 아니 예수님은 재물에 대해서 관심을 갖지 말라고 우리에게 말씀하신 건가? Ježíš zase on nám říká, aby jsme neměli zájem o majetku. 왜 예수님이 이렇게 재물에 대해서 말씀 많이 하셨을까? Proč tolikrát Ježíš mluvil o majetku? 여러분 그 이유가 뭐냐면 Víte, proč tolik on mluvil? 우리들의 마음이 재물에 빼앗기고 있기 때문에 그렇습니다. Protože naše srdce bylo ukrádáno. 우리들의- My jsme měli srdce plné jenom o majetek. 우리들의 마음의 상당수는 돈과 관련된 염려, 근심, 걱정을 살고 있다. Protože naše srdce většina starosti, problém se týkalo o peníze, o majetek. 그러니까 예수님이 재물도 주관하시는 분이고 다스리는 분이라는 걸 보여줘야 Právě to tam Ježíš potřeboval ukázat. Ježíš je ten, který nadevším, který on vládne, on panuje nad majetkem, nad penízem. 사람들이 그런 염려가 있을 때 예수께로 와서 예수님께 고하고 기도한단 말이에요. Právě lidé, když mají problémy o peníze, o svoje finance, aby přicházeli k Ježíši, aby dostali odpověď a řešení. 근데 우리 생각에는 예수님은 영적이고 정신적인 것만 관여하시고 물질적인 건 나에게 맡기셨기 때문에 내가 최선을 다해야 된다고 생각한다는 말이에요. Proto většinou jako lidé myslí, Ježíš má zájem jenom o duchovní věci, i to i o duše, naše o duše, proto o co se týká majetek, peníze, já se musím postarat. Matouš 6:21. Matouš 6장 21절 6:21. 내 보물이 있는 그곳에는 내 maam도 있느니라 그랬습니다. Tady slovo říká, kde je poklad, tam je tvoje srdce. 마태복음 6장 6, 23. tam, kde máš poklad, budeš mít i srdce. 보물이 있는 곳에 마음이 있다는 걸 예수님이 아신 거예요. Právě Ježíš věděl, že kde je poklad, tam je srdce. 이 말은 여러분의 마음이 보물에 관심 있어요 지금. Právě to znamená, vaše srdce tam má zájem o toto poklad. 여러분 마음이 가 있는 곳에 지금 여러분의 마음이 집중되어 있는 거예요. Kam, kde je váš
wasze serce tam namierzeni, a sąsiedzeni. 그 마음이 재물에 관심이 있다면 지금 여러분은 재물에 관심이 있고 재물을 우상시하고 있는 거예요. Prawie gdyż masz, twoje serce jest nasmierzone o to majete, o penizie, to znamená twoje serce je tam, to se stalo už tvoje modlo. 예수님은 그걸 탓하지 않으셨어요. A Ježíš to nevyčítal. 예수님은 우리의 마음을 누구보다 잘 아십니다. Protože Ježíš nejlíp zná, 그래서 jaké je naše srdce, jaké 예수님이 stavuje. 돈의 주인이라는 것, 돈의 왕이라는 것을 예수님이 보여줌으로써 여러분들이 돈의 문제도 예수님께 나와서 예수님께 구하면 주님께서 여러분에게 넉넉하게 부으신다는 것을 말씀해 주고 싶으신 거예요. Právě Ježíš chce o tom mluvit. On je pánem, králem nade vši, i nad finance, nad i tuto majetku. Proto kdo má problém v této oblasti, aby přicházeli k pánu Ježíši, aby on mohl pomoct v tom a vyřešit tyto problémy. 예수님이 여러분의 마음을 아십니다. Protože on zná vaše srdce. 여러분이 무슨 생각을 하고 있는지 누구보다 잘 아세요. On nejlíp zná, jaké máš myšlení právě teď. 나보다 나를 더 잘 아십니다. On zná líp než já sám sebe. 그래서 우리의 마음이 예수님보다 돈에 마음이 집중되어 있다면 예수님은 가슴이 아픈 거예요. Právě proto, když naše srdce je soustředěn, zaměřen na o majetek, o peníze, jeho srdce, on prožívá takový smutek. 그래서 오늘 우리에게 말씀하는 것입니다. Proto dneska on k nám 6장 mluví. 24절 읽습니다. 6장 24절. 6, verš 24 budeme číst 예, 다시 한번 읽습니다. společně. 예. Nikdo nemůže sloužit dvěma pánům. Buď totiž bude jednoho nenávidět a druhého milovat, nebo se bude toho jednoho držet a tím druhým pohrdne. Nemůžete sloužit Bohu i mamonu. 너희가 하나님과 재물을 함께 섬기지 못하느니라 그랬습니다. Tady říká, nemůžete sloužit Bohu i mamonu. 여기서 하나님과 재물을 겸하여 섬기지 못한다라고 비교하고 있는데요. Tady říká, nemůžete sloužit Bohu i zároveň i mamonu. 이 체코 성경은 뭐라고 해요? 하나님과 돈이라고 돼 있어요. 재물이라고. 만몬이라고 돼 있어요. 만몬. 네. 그런데 이 만몬이 뭔가를 우리가 알아야 돼요. My musíme znát, co je mamon. 하나님과 돈을 비교할 수는 없어요. My nemůžeme porovnávat Boha a zároveň i peníze. 하나님은 창조자시고 Protože Bůh je stvořitel. 돈은 하나님이 창조한 피조물인 것입니다. Právě 물질은. ty peníze, tyto majetky jsou, které jako Bůh jako stvořil. On je ve všem, on je stvořitel. 하나님과 섬김의 어떤 대상이 되려면은 신이 해야 되죠, 신이. Právě, kdyby sloužil, jak sloužíme Bohu, jako zároveň a chce sloužit něčím, tak se musí být taky jako je Bůh. 그래서 이 božství. 만보는 재물을 말하는 게 아니라 재물을 사랑하게 만드는 가나안의 신이라는 거예요. Právě mamon, to samo mamon není jako majetek nebo peníze, ale to je duch kanánský, který aby člověk miloval peníze. 그러니까 하나님이라는 하나님의 신과 다른 신을 겸하여 섬길 수 없다는 말이에요. Proto to tady říká, Bůh a mamon taky jako duch nemůže sloužit zároveň. Jako, tak můžete porovnávat, mamon je jako oni nazývali jako její Bůh. 여러분 돈이 나쁘다고 생각합니까? Myslíte, peníze je špatně zlé? 돈이 나쁜 게 아니에요. Peníze není špatné. 돈은 중립이에요. 중간이에요. A peníze je jako neutrální. 좋은 사람이 아니 여러분이 교회에 헌금을 하고 그 헌금을 통하여 전도를 하고 교회를 세우고 선교 활동을 하는 거 얼마나 좋은 일입니까? Právě peníze, my jak dáváme, přinášíme jako sbírky do sboru, tyto finance použijeme evangelizace, jako misie. Jak je to potom, je to dobré. 근데 사람들이 돈을 가지고 나쁜 일에 쓰고 돈을 가지고 사기를 치고 이렇게 되기 때문에 돈이 나쁘게 보이는 거예요. Právě některé lidé ty peníze jako podvádí a používá zlým způsobem. Proto jako vypadá peníze
złe, szpatne. 그러니까 돈은 좋고 나쁜 대상이 아니라 중립적인 거예요. Peníze nemôžeme ako že peníze je dobrý nebo špatný, ale ono je to neutrálne veci. 그래서 여러분들이 돈을 버는 것을 악하게 여기면 안 되는 것입니다. Proto vy nemôžete pokladať, ako vyzeráva peníze, to je zlá vec. 정당하게 돈을 버는 것은 권장하는 것입니다. Práve když správnym spôsobom vyzarávaš, to ešte víc ako má by doporučovať a podporovať. 주님은 여러분이 돈을 은행에 넣어서 이자를 받는 것 그 정당하다고 보는 겁니다. Taky zároveň Bůh vidí to správne, vy dávate peníze do banky, nechávate ako uspořit, tam potom roste úroky. Bůh nehledí to je zle, ale říká, že to je správne. 그런데 여러분이 돈을 사랑하고 돈을 예수님보다 더 사랑하고 돈 때문에 교회를 안 나오고 돈 때문에 사람들을 공격하고 하면 그것이 나쁘다는 거예요. Práve Ježiš o tomto mluví. Človek miluje peníze, proto ani nechodí na shromaždení kvôli penízem, aby mohol vyzerávať a peníze zase používa nesprávnym spôsobom. Pán říká, tohle je zle. 그런 면에서 하나님과 돈을 사랑하는 마음 이 두 가지는 서로 영입할 수 없다라는 말입니다. Práve proto milovať Boha, milovať peníze, tam neexistuje, aby obe milovali. 그래서 만몬은 영이라는 걸 알아야 돼요. Proto, aby ste vedeli, mamon to je duch. 욕심도 아니에요. 영이에요. 영적으로 만몬을 돈을 사랑하게 만드는 영이 있어요. Není to pouze jenom nejaký chamtivosť. To je práve duch. Mamon to je duch, aby človek miloval peníze. 그래서 만몬의 영이 여러분의 마음을 지배하지 못하도록 우리는 다스려야 되는 것입니다. Proto my potrebujeme svoje srdce chrániť týmto spôsobom, aby ten duch mamon, aby neobsadil, aby nevládol našich srdce. 그러니까 음란의 영처럼 만몬의 영이 있다는 거예요. Práve duch smilstvo. 재물의 영이 있다는 거예요. Smilstvo, taký tam je duch. Ale financie, peníze, taký tam je duch, aby človek miloval. 근데 그 재물의 영인 이 만몬은 어디서부터 오는 건가? Práve tu mamon, duch, tí peníze, odkud pochádza? 어린아이는 돈을 몰라요. Malé dieťa nezná, čo je peníze. 어린아이한테 뭐 1원짜리, 100원짜리가 무슨 차이가 있어요? Proto malé dieťa 50 korún, 100 korún, čím je rozdiel? Oni to nepoznajú ten rozdiel. 좀 커야 이제 알게 되겠죠? Ale když dieťa porosté, a tak to už ví, čo to je. 그래서 이 돈은 학습을 통해서 배우는 겁니다. Práve peníze človek sa učí, poznáva skrze učenie. Proste človek sa učí, čo je peníze. 이 학습을 통해서 돈에 대해서 점점 깨닫는 거예요. Práve človek sa učí a víc poznáva, čo je peníze. 그래서 가정이 만몬의 영에 들어오는 아주 가장 기초예요. Práve rodina je nejzáklad, kde môže kryť ten duch mamon. 여러분이 부모가 돈이 없다 그러잖아요. Řekneme, že vaše rodiče nemajú peníze. 그럼 자식이 돈을 달라 그러면 돈을 쉽게 주지 못하잖아요. Když deti chce od rodiče nejaké peníze, tak nemôže snadno dávať peníze. 학교도 못 보낸다. Ako do školy nevidí ani nedáva do školy. 그러면 엄마 용돈 좀 줘요. 나 뭐 좀 친구들하고 어디 가야 돼요 하면 Deti říkajú, mami, dej mi nejaké peníze, ja chci s kamarádama niekam niečo kúpiť. 엄마가 혼을 내면서 돈이 어딨냐고 물어봐. Mama řekne, kde mám peníze, odkud to berú? 그리고 이 아이가 생각하면 우리 집에 돈이 없구나. Potom to dieťa začína premýšľať, aha, naša rodina nemá peníze. 그 돈이 없고 돈이 부족하다는 생각으로 가득 찹니다. Potom to dieťa má plne takové myšlenie, že my nemáme peníze. My sme... 부모가 맨날 돈 때문에 싸우면 Když rodiče sa porad hádajú kvôli peníze, 자식은 돈이라는 건 싸움의 요인이구나 이런 걸 깨닫는 거예요. dieťa začína poznať, aha, peníze je ako niečo hádka. 그때 만몬이 그 아이에게 들어오기 시작하는 것입니다. Práve v tú chvíli ten duch mamon prichádza tomu dieťati. 돈을 미워하게 되고 Začína nenávidieť peníze. 돈을 두려워하게 되고 Začína mať strach o peníze. 돈 때문에 사람을 미워하는 마음이 들어오게 되는 거죠. Práve kvôli peníze on začína nenávidieť človeka.
그렇게 하게 하는 것이 바로 뭐냐면 영이라는 거예요. Pravé, aby to dieťa dělalo ty věci, to je ten duch. 그것이 사단의 귀신의 세력들의 어떤 면에서 보면 우리를 속이는 방법이라는 겁니다. Právě to je démoni, který nás jako oklamávají tímto způsobem. 우리는 이 재물을 다룰 때는 반드시 영이 역사한다는 것을 알고 조심해야 되는 것이에요. Proto když opravdu myslíme, jako se staráme o pírače nebo o majetek, musíme jasně rozpoznat vědět, že tam je duch, proto dávat pozor na to. 그래서 예수님께서는 어떻게 가르치시냐면 26절 한번 봅시다. Proto tady Ježíš učí tímto slovem verš 26. 26절 한번 읽으세요. Můžeme číst společně. Podívejte se na ptáky na obloze. Nesejí, nesklízejí, neshromažďují do stodol, ale váš nebeský otec je živý. Nejste snad vy mnohem dražší? 공중의 새를 보라. Tak říká, podívejte se ptáci, který na obloze. 새는 심지도 않아요. Ty ptáci, oni ani nerozsívají. 새는 거두지도 않아요. Oni ani nesklízejí. 새는 창고에 모아들이지도 않아요. Oni ani nemají stodol, aby tam 새가 뭐 씨를 심는 걸 봤습니까? viděli jste ty ptáky, jako někde sázejí se nebo. 새가 거두는 것 봤습니까? Viděli jste, oni sklízejí někde. 새가 창고를 만들어서 거기다가 자기 곡식아 자기가 그 경작한 거를 심는 거, 모으는 걸 봤습니까? Viděli jste, že ptáci mají svůj stodol, že tam nasradají? 못 봤죠. Neviděli jste. 그 새는 누가 먹이시는 거예요? Kdo se stará o ty ptáky? 하나님 먹이시는 거예요. Ano, Bůh se stará o ně. 근데 너희들은 이 새보다 더 중요하지 아니하냐? Tady slovo říká, vy jste mnohem cennější než tyto ptáci. 그 말은 무슨 말일까? Co to znamená to slovo? 하나님이 사람들을 먹이시지 않으실까? Co myslíte, Bůh nekrmí lidé? 그 말이 아니죠. 야, 사람도 훨씬 못한 새들도 하나님을 먹이시거든. Ptáci, který ani nemají tak hodnotu jako člověk, ale Bůh se stará o ně. 하나님이 너희들을 먹이시지 못할 거냐? Co myslíte, Bůh se nemůže starat o vás? 드레필 백합화를 봐라. Podívejte se na pole ty lilie. 누가 저들에게 옷을 입히지 않겠냐? Kdo je oblík, aby byli krásní? 그러나 저들이 입은 옷은 솔로몬에 있는 황궁의 어떤 옷보다 더 아름다운 옷이 아니냐? Její krása je mnohem krásnější než Šalomon, co on měl. 하물며 드레핀이 백합 드레핀이 꽃 하나 이 풀 하나도 하나님이 이렇게 아름답게 입히시거든. Podívejte se na poni lilie, ty tráva, jak Bůh krásně je oblíká, stará se. 너희에게 입히지 못하겠느냐? Co myslíte, že vás nemůže oblíkat? 할렐루야. Ale 너희들은 이 하나님 만든 새나 하나님 만든 꽃보다 더 아름답지 않느냐? vy jste mnohem cennější a krásnější než ty na obloze ptáky nebo na poni lilie. 지금 누구의 말입니까? Kdo o tom mluví? 예수님 말씀이에요. Ježíš to mluví. 예수님 누구십니까? Kdo je Ježíš? 예수님 왕이세요. On je král. 우리의 왕이에요. On je náš král. 그분은 하나님이세요. On je Bůh. 그분이 책임지시다는 거예요. Takže on říká, že on se stará o nás. 근데 여러분은 믿습니까? A vy věříte tomu? 의식주 문제를 하나님 해결하실 것을 믿습니까? Věříte tomu, že Bůh se postará, co budeme jíst, kde budeme bydlet, všechno? 그런데 우리 인간은 주로 뭘 하냐면 심고 거두고 창고에 모아들이는 일을 한단 말이에요. Ale lidé dělají sádě a sklízí a dá do stolu. 여러분은 하루 종일 심고 거두고 창고에 모아들이는 일을 하다가 주일 나오는 거예요. Celý týden děláme, sázíme, sklízíme a dáváme do stolu a potom přijdeme na shromaždění. 그리고도 염려하고 A přesto děláme starosti. 그러면서 염려가 돼서 교회 못 나오고 Tu některý má starosti, proto nepřijde na shromaždění kvůli tomu. 오늘도 돈 벌어야 되니까 Dneska taky musí vydělávat někde. 그렇지 않아요? Je to tak? 우리는 그것은 이방인들이 고민하는 것이고 이방인들이 행하는 것인데 우리는 이방인처럼 행한다 이 말이에요. Pán říká, toto dělají pohané,
Ale presto, že Boží želají tyto věci, které želají Boha. 이방인이라고 하나님 알지 못하는 사람, Pohány jsou kdo, který neznají Boha. 예수 알지 못하는 사람은 그렇게 살아요. Který neznají Ježíše, oni žijou tímto způsobem. 실컷 거두고 모아들이고 산다고. Oni snádějí, sklízejí a hromadí do stolu. 그러나 너희들은 달라야 된다. Ale Bůh říká, vy musíte být jiný. 너희들은 새처럼 살아야 된다. Vy potřebujete žít jako ty ptáci. 너희들은 꽃처럼 그렇게 하나님을 찬양하며 하나님 안에 있으면 하나님 먹이신다 이 말이에요. Právě vy, když jako ty lilie, tak budete chválit Pána. Opravdu Bůh se postará a naplňuje. 이 간단한 비유 같지만 이게 상당히 어려워요. Toto podobenství vypadá takový jednoduchý, ale skutečně není to tak 지금 jednoduché. 하나님 살아계십니까? Bůh je živý. 오늘 새 소리를 들어본 사람, Dneska kdo slyšel, jak ptáci jako zpívali? 지금 새가 있을까요? 최고에? Co myslíte, venku jsou ptáky? 보셨어요? Viděli jste? 하나님 분명히 먹이신다는 얘기 아니에요. To znamená, jasně Bůh se stará o ně, kromě je. 체코에 꽃이 있고 아름다운 그런 나무가 있습니까? V Čechách jsou kytky a krásné stromy, 하나님이 체코를 사랑하시는 거죠. že Bůh miluje Českou republiku. 그들을 먹이시는 거 아니야. A Bůh se stará o to. 하물며 너희가 뭐냐? Ale jako vy, co potom? 사람들도 그렇게 살 때가 있었어요. 그렇게 하나님을 의지하고 살 때가 있었다고. Právě lidé jeden čas taky takto žili, důvěřovali a spolehávali na Pána. 어린아이가 예를 들어서 어린아이가 Jako dítě, malé dítě, 자기가 벌어서 살아야 된다고 생각하고 아버지한테 아버지 오늘부터 나 공부 안 할게요. 나는 이제 나가서 뭐 공사장에 가서 공사를 하든지 아르바이트를 해서 내가 먹고 살아야겠습니다. 만약에 한 10살짜리가 그런다고 생각해 보세요. představte si například 10letý dítě řekne, tati, já se musím se starat o sobě, já už nebudu chodit do školy, já jdu do práce, tam budu makat. 물론 아버지가 안 계시고 어머니가 안 계시고 그러면 그럴 수 있어요. Možná, když nemá rodiče, tak to může jako přemýšlet. 그러나 정상적인 부모가 있는 경우에는 아이가 그렇게 말하면 안 되지 10살짜리가. Ale když má rodiče normální rodiče, ale to dítě nemůže takhle přemýšlet. 아이 학교 갔다 집에 와가지고 문 탁 열면서 냉장고 찾아서 먹고 엄마 아빠한테 엄마 밥 어디 있어? 밥줘 배고파 라고 말해야 돼요. Právě normálně, že dítě přijde ze školy, otvírá ledničku, najde jídlo, když není tam, máme dej mi jíst. 그게 정상이에요. To je normálně. 아이가 학비를 위해서 뭐 아르바이트를 한다든가 학비를 위해서 진짜 자기가 집을 나가가지고 일을 한다든가 이러는 게 아니잖아요. To neděláte malé dítě, že aby šel na brigádu, aby vydělával a staral se o sebe, když má rodiče. 근데 이 아이가 정상적인 생활하다 언제부터 생각이 바뀌기 시작한 거예요. Právě to dítě žil normálně a najednou přišla takový směna myšlení. 언제 바뀔까 보통? Kdy její myšlení se mění? 부모를 불신할 때부터 바뀌는 거예요. Kdy už nedůvěřuje své rodiče. 아, 내가 필요한 걸 우리 부모가 못 해주는구나. A moje rodiče nedává mi, co já potřebuju. 내가 돈이 필요한데 우리 부모 나에게 주지 못하는구나. A já potřebuju peníze, moji rodiče nemůžou mi dávat. 그럴 때 자기 스스로 살아야 된다는 생각을 하게 되는 거죠. Když toto vnímají a tak začínají přemýšlet, já se musím se starat o sobě. 여러분, 우리 인간이 원래 하나님의 계획은 우리에게 수고하지 않고도 다 먹고 살 수 있도록 만들었는데 우리가 하나님을 떠난 뒤로부터 우리가 수고하고 땀을 흘려 먹고 살게 만들어졌다는 거예요. Právě Bůh stvořil člověka všechno. Pro člověka stvořil všechno, aby člověk nemusel namáhat. Ale člověk, jak padl do hříchu, už musel obdělávat, jako makat, nebo těžce pracovat, aby si živil. 하나님 여러분을 사랑하십니다. Pravdu Bůh vás miluje. 믿으십니까? Věřte tomu? 구원은 믿음으로 얻는 것입니다. Spasení máme skrze víru. 치료도 믿음으로 얻는 것입니다. Uzdravení taky je jedině z víry.
물질도 믿음으로 얻는 것입니다. I financie takie możemy mieć jenom skrze wiarę. 아멘. Amen. 할렐루야. Amen. 성경에 얼마나 많이 물질을 하나님이 주시고 구하라 기도하라라고 말하고 있는데 우리는 물질에 대한 문제는 마치 내가 수고하고 애써야만 얻는 것이라 생각을 한다는 거예요. V Biblii tolik o tom mluví o finance, aby sme žiadali a prosili, že Bůh to dá, ale my lidé si myslíme, finance, co se týka peníze, já se musím postarat o to. 그래서 오늘 예수님이 우리에게 뭐라고 말씀하시냐면 아무것도 염려하지 말라. Proto Ježíš říká, neměj starost, nic nedělej. 공중에 나는 새를 보라. Podívejte si ty ptáky na obloze. 공중에 나는 새가 여전히 하나님이 먹이시거든 너희들도 먹이지 못할 거냐라고 말하고 계시는 거예요. Podívejte si ty ptáky, které na obloze, Bůh se stará o ně, ale co vy mnohem dražší, myslíte, že Bůh se nestará o vás? 부모가 나를 사랑하셔서 Otec mě, jako rodič nás miluje, 부모가 나를 먹이시고 stará se, 부모가 나를 입히시고 dává se najíst a oblíká nás. 부모가 나의 필요를 공급하시는 것처럼 Jak rodiče naplňuje naše ty potřeby. 우리의 하나님도 우리를 먹이시고 입히시고 공급하시는 분이라는 사실을 절대 믿으시길 바랍니다. Právě náš Bůh je mnohem víc. On opravdu skutečně oblíká nás a krmí nás, stará se o nás. 그런데 재정은 그렇지 않아. 물질은 네가 스스로 노력해야 된다라고 속이는 자가 있다는 거예요. Ale někdo říká, finance není to tak, že nemůže Bůh se starat o tom, ale ty musíš na to makat. Někdo o tom mluví. 누가 그럴까? Kdo? 만몬이라는 영이 있단 Mamon, 말이에요. ten duch mamon. 그래서 우리 가정에 만몬의 영이 가득 차 있고 내 마음 안에 만몬의 영이 가득 차면 늘 돈에 대해서 두려워하고 Právě v našem rodině ten duch mamon obsadil, nebo i v naší srdci, vždycky má starosti o peníze. 염려하고 Potom dělá starosti 근심하고 a se trápí, 걱정하는 것입니다. prostě dělá se starosti. 여러분이 절대적으로 믿으셔야 되는 것은 하나님의 나를 사랑하심으로 재정도 하나님의 나를 축복하심으로 공급해 준다는 걸 믿으시길 바랍니다. Právě opravdu potřebujete věřit, když věříte, že Bůh vás miluje, i finance, taky Bůh se opravdu zaopatří, o to potřebujete mít taky víru. 창세기 22장에 보면 아브라함이 아들을 모리아 제단에 드리는 내용이 나옵니다. První Mojžíšova, kapitola 22, jak můj Abraham, jak připravuje oběť Izáka na hore. 그래서 아브라함이 그 아들을 칼을 내리쳐서 토막을 내서 하나님께 제물을 드리려고 했습니다. Abraham už svazoval to Izáka, položil na oltář, vytáhl nůž, aby ho zabil. 그때 하나님이 아브라함아 멈춰라. Tu chvíli Bůh řekl, Abrahame, 내가 내 독자 이삭이라도 내게 줄 줄 알거든 내가 너를 참으로 나를 경외하는 줄 아니라. právě Bůh ho zastavil a řekl, viděl jsem tvoje srdce, ani si neušetřil svého syna, a já jsem viděl tvoje srdce. 그러면서 수량을 하나 준비해서 그 수량을 제물에 드리라고 그러죠. Právě Bůh už měl připravený beránka 그래서 a řekl, aby obětoval. 아브라함이 하나님을 뭐라고 부릅니까? 여호와 이레라고 부릅니다. A v tu chvíli, jak Abraham nazýval Boha? Jehova Ire. 여호와 이레라는 말은 무슨 뜻입니까? Co to znamená Jehova Ire? 여호와는 예비하시는 분이시다. Bůh ten, který zaopatřuje. 여호와는 공급하시는 분이시다. Bůh ten, který připravuje. 아멘. 여호와는 공급하시는 하나님이십니다. Bůh je ten, který zaopatřuje. 여호와는 미리 보시는 하나님이라는 뜻도 있어요. To znamená, Bůh už dopředu viděl. 체코말로는 뭐로 설명되어 있어요? 여호와 이레를. Jehova. 여호와 이레 그냥 미리 보신다는 뜻이에요. Čili jeviašené. 예비하시는 보세요. 하나님이 여러분을 미리 보세요. Právě tady Bůh už dřív vás viděl a on to vidí dopředu. 미리 보신다는 뜻은 하나님이 미리 보시는데 여러분이 위험에 처해 있어요 지금.
Te Bóg już do przodu widzi, to znamená teďko vy máte nejaké nebezpečí. 여러분이 아이가 지금 물가에서 놀다가 물로 들어가고 있어요. Teďko, představte si, dítě se hraje u řeky a on pomalu kráčí do vody. 여러분이 부모라면 어떻게 하겠어요? Co byste dělali vy jako rodiče? 아이가 지금 물로 들어가고 있어요. To dítě kráčí jako jde do vody. 큰 소리 치겠죠? Co říkáte? Vy už zakřičíte, aby to nedělali. 어디가? Kam jdeš? Stůj! 나와! Pojď ven! 그래서 말을 안 듣고 계속 들어가면 어떻게 해요? A stále vy křičíte, ale to dítě pořád jde do řeky. 막 뛰어가면서 그 아이를 턱썩 들어가지고 엉덩이를 딱 치면서 날 떠나지 말라 이렇게 하면 이렇게 하지 않겠죠? Ty utíkáte k dítětu, chytíte ho, potom dáte na záde. Co jsem řekl? Aby si nešel tam. 그러니까 미리 하나님 보시는 분이라는 얘기는 해결한다는 거예요. Bůh dopředu vidí, to znamená, on to ví, on má řešení. 여러분의 재정에 문제가 있으심을 미리 보시는 하나님이라면 당연히 필요한 것을 채워주는 분이시라는 뜻이에요. To znamená, Bůh už vidí vaše finanční situace, on už vidí dopředu a on chce pomoct a naplnit ty potřeby. 하나님이 새를 위하여 공급해 주시는 것처럼 Jak Bůh dává ty ptáci, aby měli co jíst. 하나님이 들에 핀 꽃대기 옷을 입히는 것처럼 Jak Bůh oblíkává polní lily. 하나님의 어린아이에게 그 부모를 맡겨서 부모가 모든 걸 공급해 주는 것처럼 Jako Bůh svěřil rodičům ty děti, aby ty rodiče se starali o dítě. 하나님은 저와 여러분의 아버지가 되셔서 Bůh je naším otcem. 우리를 너무너무 사랑하시기 때문에 On nás strašně moc miluje. 우리를 모든 것을 보시는 하나님께서 On vidí všechno, co my potřebujeme. 우리의 형편상을 미리 보시고 On už dopředu vidí naše situace. On už má připravené veškeré. 채우시는 분이시라는 거예요. On je ten, který tyto potřeby naplňuje. 공급하시는 분이시라는 On 거예요. zaopatřuje. 아멘. Amen. 믿으시면 아멘. Když věříš, můžeš říct amen. 이 지혜가 열려야 됩니다. Právě o tyto pravdě musí být otevřené. 여러분, 하나님은 우리가 병이 아플 때에는 아까도 그런 찬양을 하는 것 같아요. 병이 났을 때는 하나님께 예수님께 기도해서 병이 낫기를 위해서 우리가 기도하죠. Když člověk je nemocný, jak jste se chválili, o to se modlíte, abyste byli uzdraveni, to tak? 하나님이 치료자시는 알기 때문에 그래요. Protože proč? Protože my víme a věříme, že Bůh je uzdravovatel. 그보다 더 중요한 것이 뭐냐면 가장 먼저 나온 하나님의 이름이 뭐냐면 여호와이래. 그는 공급하시는 하나님이라는 뜻이에요. Jak Bůh uzdravuje, než to slovo vyšlo, ale ještě dřív, jaké slovo vycházelo? Jehova je, který zaopatřuje, který už připravuje. 여호와 하나님의 나를 위해 공급해 주신 하나님을 믿는 사람에게는 내 믿음대로 될지어다. Kdo věří, Bůh už má připravené věci a zaopatřuje mě. Kdo má tuto víru a naplňuje to. 믿으시면 아멘. Když věříš, to můžeš říct amen. 아멘. Amen. 여러분은 그렇게 가난해질 필요가 없는 거예요. Proto vy nemusíte být jako chudí. 지금 가난할 수 있어요. Možná toto momentálně máš jako 그러나 chudou. 예수 안에 살고 예수 안에 믿음으로 나가기만 하면 하나님은 여러분의 생활을 부유하게 만드시는 하나님이십니다. A právě, když momentálně máš nějakou chudobu, ale když zůstáváš v Pánu Ježíš, žiješ v něm, on z toho tě vysvobodí, z toho chudoby. 그것이 여러분이 무슨 기도를 많이 해서 여러분이 또 헌금을 많이 해서 그렇게 되는 것이 아니라 하나님이 여러분을 사랑하신 절대적인 사랑으로 그렇게 하나님은 우리를 사랑하시는 거예요. Ne, že Bůh se takhle žehná, protože my se modlíme hodně, nebo hodně dáváme splívky, ale důvod, proč se stará a naplňuje, protože on nás miluje. 하나님이 새를 사랑하셔서 Bůh miluje tyto ptáky 새를 기르시는 것처럼 a on se stará. 풀을 옷 입히시는 것처럼 Jak oblíká ty trávu i lilie. 하나님 우리를 사랑하셔서 Že Bůh nás tak miluje. 우리에게 필요한 것들을 공급해 주시는 하나님이라는 거예요. Proto on nás miluje, proto on zaopatřuje, proto on dává ty naše potřeby. 그래서 이 새의 믿음을 가져야 된다는 Proto 거예요. říkám, aby jsme měli víru jako ty ptáci.
아니 인간이 얼마나 만물의 영장인데 새의 믿음만은 못하기 때문에 예수님께서 오늘 비유로 공중나는 새를 보라 이방인같이 살지 말고 새처럼 살아라 이 말이에요. 새처럼. Čo je človek? Dá sa to porovnávať ako vtáky? Človek je mnohem vyšší, ale keď sú tady vidí Bůh a ako človek, kdyby neměl víru jako ty ptáky. 아멘. Proto říká, podívejte se ty ptáky, které na obloze. 할렐루야. Amen. 안 믿어집니까? Nemůžete tomu věřit. 아직은 좀 믿음이 부족한 것 같아요. Tady si víra není tak úplně. 여러분이 돈 때문에 잠 못 이루고 Když kvůli penízema nemůžete spát, 여러분이 아무리 걱정 근심해야 해결되지 않아요. i když tolik o tom děláte starosti, jak to řešit, a nemůžete to řešit. 하나님은 나의 공급자가 되십니다. Bůh je můj zaopatřitel. 나는 하나님의 사랑받는 자녀입니다. Já jsem milované Boží dítě. 하나님 오늘도 나의 일용할 양식을 책임져주시고 Dnes Bůh se postará o moje potřeby. 나의 필요를 책임져주시고 On krmí mě. 우리 자녀의 필요를 책임져주시고 On se postará potřeby naší děti. 우리가 영역을 걱정 없게 살게 해주세요. Právě on nás tak vede a chce pomoct v tom, aby jsme nedělali starosti. 그렇게 하신 하나님을 찬양합니다. Proto my můžeme chválit toho Boha. 그렇게 하신 하나님을 높여드립니다. Proto můžeme vyvyšovat našeho Boha. 믿음으로 선포하라는 Tak to 거예요. znamená, aby jsme s vírou vyhlasili. 하나님의 약속을 믿음으로 붙잡으라는 거예요. Aby jsme uchopili Boží zaslíbení. 이방인처럼 매년 씨를 심고 거두고 열매 맺고 이런 일에만 신경 쓰지 말고 Aby jsme neusilovali jako ti pohány. Tolik musí rozsývat, aby sklízel, aby zase nashromadil to slovo. 아멘 아멘. 여러분 이렇게 사는 사람들이 세상에서 가장 대표적인 민족이 있어요. Právě lidé, kteří opravdu žijou tímto způsobem byli, jeden národ, 그런 사람들이 유대인들이에요. Židi, oni žijou tímto způsobem. 그래서 유대인들은 다 어느 곳은 잘 살아요. Proto Židi, kamkoliv, kde jsou, oni opravdu jsou tak bohatí. 여러분 유대인들 아세요? Vy znáte Židy? 아니 유럽에서 유대인들이 얼마나 그 독가스의 실에 들어가고 이렇게 살았어요. 핍박을 받았습니까? Podívejte se, v druhé světové válce, oni tolik byli zabiti. 왜 그런지 아세요? Víte proč? 너무 부자이기 때문에 Protože oni hodně byli bohatí. 아니 나라도 없는 것도 저렇게 잘 살아. Nemají národ, svůj stát, ale jsou bohatí. 아 우리 돈을 다 빼가네. Oni všechny jako vidí, že jejich peníze, oni zhromaždí všechno. 그렇게 핍박하는 거예요. Proto je pro nás sledoval. 근데 유대인들이 예수를 믿지 않음으로 인해서 전 세계에 흩어져서 사는 그런 죄를 범했어요. Právě oni nepřijali, neuvěřili Ježíše, proto jsou v celém světě rozrazení. To je jako hřích. 그래서 그들은 눈을 가려줬어요 지금. Pro jejich oči jsou jako zakryty. 그렇지만 유대인들은 구약 성경을 다 믿잖아요. Ale oni celý starého zákona oni věří. 즉 하나님의 언약을 믿는 자들이. To znamená, že oni věří Boží zaslíbení. 그게 하나님이 그 언약을 믿기 때문에 하나님의 약속에 의거해서 유대인들에게 복 주시는 거예요. Právě oni věří Boží zaslíbení, proto na základě jejich tyto věří, jak oni věří, Bůh jim žehná. 지금 물론 유대인들이 이스라엘은 있지만 대부분 이스라엘이 있지만 Většinou jsou Židi jsou v Izraele 아직도 한 700만 정도가 미국에 있어요. a tak 7 milionů jsou v Americe. 미국 인구가 전체가 3억 5천인데 Kolik? 35 milionů nějak tak je americký obyvatel. 그 중에 700만은 2%에 2%. 1%, to znamená 7 milionů. To jsou Židi. 그런데 미국 부자들 최고 부자들 중에서 40%가 유대인이에요. V Americe nejbohatší, 40% nejbohatší jsou Židi. 40%가 40%. 2%밖에 안 되는 사람들이 40%에 들어가는 거예요. 최고 부자들 가운데. Židi v Americe jenom 1% obyvatel. 미국에서 Ale 노벨상 40% jsou největší bohatí jsou. 미국에서 노벨상 탄 사람들이 있는데 V Americe, kteří získali Nobelové to hodnocení, 25%가
유대인이에요. 25% jsou Židy. 몇 프로라고 원래 미국 사람들 중에? Kolik obyvatel procent Americe Židy? 2%. 1%. 2%인데 노벨상 받은 사람들의 25%가 유대인이에요. A Nobelová cena, který získali 25% jsou Židy. 특별히 과학 분야에서는 30%가 유대인이에요. O větší vědě 30% jsou Židy. Nobelovy ceny. 뉴욕 아시죠? 뉴욕? 뉴욕이라면 미국이 가장 중심가죠. Znáte New York, ne? To je hlavní tam Americe. To 그 je. 미국 뉴욕의 변호사가 가장 임금이 높은 그런 사람들이죠. V Americe, v New Yorku jsou jako právníci. Oni jsou velice uznáni, když jsou právníci. 그 미국 뉴욕 변호사들 중에 40%가 유대인이에요. Právě v New Yorku 40% právníci jsou Židy. 미국의 가장 유명한 대학의 20%가 대학 교수 20%가 유대인이에요. Právě Americe, v tom New Yorku jako, jak se to říká, 그러니까 미국이 profesor univerzity, nejprestižnější univerzitě, profesor jsou kolik procent? To je. 미국의 재정 분야의 특별히 우두머리들은 유대인이 많아요. Právě v Americe finanční institut, jako, který jsou jako takový hlavně, to jsou většinou Židy. 헐리우드 들어봤어요? Jste slyšeli 영화 Hollywood, 만드는데. kde natočí filmy, Hollywood. 영화 산업의 감독들, 연출가들 전 세계 돈을 끌어모으죠. 그들의 많은 사람이 유대인이에요. Právě slavní hollywoodští režiséři jsou Židy, kteří jako peníze, jako kdyby, 은행을 쥐고 흔드는 사람들, jako Ivánce, 방송을 쥐고 흔드는 사람들, a který opravdu oni obsadí ty jako Hollywoody a 예술을 쥐고 흔드는 사람들, umělci. 그런 사람들의 많은 사람이 유대인들이에요. Většinou z nich jsou Židy. 그래서 미국 크리스천 기독교 국가잖아요. Amerika je jako křesťanský stát, ne? 그래서 어떤 회계사한테 물어본 거예요. A oni se ptali jako jeden, jako takový jako účetnictví, který jako tuhle z toho výzkumu. 당신이 거래하는 고객 중에서 유대인들도 있고 크리스천들도 있지 않냐? Účetníku on jako se ptal, vy máte jako zákazníky, jsou tam Židy a i křesťané, že jo? 있다고 해요. Jo, jsou tam. 그럼 누가 더 부자냐? Kdo je bohatší, se ptal. 말할 필요도 없다는 거예요. Není co říct tam. 유대인들이 크리스천에 비해서 보통 10배가 더 잘 산다는 거예요. Právě Židy jsou bohatší než křesťané 10%. 우리는 엄청난 복을 받은 사람들 아닙니까? My křesťané jsme přijali velkou požehnání, že jo? 예수를 믿는 복을 받았잖아요. My jsme přijali takové požehnání, že jsme uvěřili Ježíše. 근데 저 사람들이 예수 안 믿어요. Ale oni nevěří Ježíše. 근데 하나님을 믿어. Ale oni věří Boha. 그 예수를 믿어 하나님의 자녀가 되는 게 아니라 그 사람들은 말씀을 실행해서 말씀을 실천해서 하나님의 자녀가 된다고 생각해요. Oni nemyslí takto, že uvěří Ježíš, aby se stal Božím dítětem. A oni takto myslí. Musí konat slovo, aby byl Božím dítětem. 근데 성경에는 말씀을 믿어서 순종해서 구원을 얻을 사람이 하나도 없다라고 말하고 있어요. Ale Bible o tom mluví, skrze poslušnost slovo, že někdo může být jako... 근데 저 사람들은 그렇게 예수도 안 믿고 그렇게 살면 어떻게 그렇게 부자지? 그 세상을 좌지우지하지? Oni ani nevěří Ježíše, ale jsou tak bohatí, oni celý svět mají ve svých rukách. 크리스천은 가난하게 살아야 되는가 그럼? Co myslíte, křesťané mají žít jako v chudobě? 그래서 이분이 이제 조사를 해본 거예요. A jeden ten člověk jako to... 도대체 유대인은 왜 그렇게 잘 살까? Proč Židi tak jsou bohatí? 그랬더니 유대인들 어려서부터 이 재정에 대한 교육을 확실히 시키고 확실히 실천하더라는 거예요. Právě ty Židy od dětství se učili, jak ty finance, jak má vést a se... 성경대로 하더라는 거예요. Oni dělali podle biblický způsob. 근데 우리 크리스천들은 대부분 예수 믿어서 뭐 은혜다 얘기를 많이 들으니까 행동은 조금 그냥 대충 해. A my křesťaní jsme uvěřili, že všechno je milost, tam je nějaký drobné, nějaké skutky jsou tam.
뭐 여러분은 안 그렇겠지만 우리 Možná 나라는 좀 그래요. nemyslím, že to ví, to dělají, jinde to dělají. 여러분 말씀대로 사시죠? A vy žijete podle slova, že jo? 여러분, 그래서 이 유대인들이 재정에 대한 훈련을 어렸을 때 받는데 그 우리가 좀 실천할 필요가 있다는 거예요. Právě ty židovský děti od dětství jsou v tom vyučení. Oni jsou vyučení. 이게 5개의 My 항아리를 potřebujeme se učit od nich. 5개의 항아리를 사용하더라는 거예요. Právě 5 nádob. Oni mají finančně 5 židovských nádob. 어렸을 때부터 훈련을 시키는데 Oni jsou trénovaní od dětství. 5개의 항아리로는 5개의 항아리를 아이들한테 만들어주고 Že dětem dává 5 nádob. 거기에 아주 지침을 딱 주더라는 거예요. Oni dávají tak pravidlo. 항아리가 5개입니다. Tady jsou 5 nádob. 여러분의 소득이 생기면 Když ty máš zisk, 첫 번째 항아리에는 první nádob 11조를 드리는 겁니다. desátek. 두 번째 항아리에는 Druhý nádob 헌금을 드리는 것입니다. dary oběti. 세 번째 항아리에는 Třetí nádob 저축, uspoří. 네 번째는 Čtvrtý 투자, investice. 다섯 번째는 Pátý 경비. spotřeba, co je 첫 potřeba. 번째 뭐라고요? První jaká nádoba byla? 11조. Desátek. 두 번째 druhý 헌금. oběti. 세 번째 Třetí 저축. uspoří. 네 번째 Čtvrtý 투자. investice. 다섯 번째 Pátý 경비. spotřeba. 이렇게 5개를 딱 나눠가지고 돈이 생기면 그렇게 넣기 시작하더라고요. Oni 5 nádoby, takhle to mají, když má zisk, dává to do toho nádobu. 그랬더니 오병이처럼 부족함이 없이 쓰여지게 되더라는 걸 경험하는 거예요. Oni potom takový mají zkušenost jako 5 chleb, 2 ryby. Jak ty peníze se jako rozmnoží. 이걸 제가 다 설명할 수는 없어요. Já to tu nemůžu všechno vysvětlit. 이걸 제가 여러분들한테 이제 금요일 날 설명을 좀 더 구체적으로 할 겁니다. V pátek o tom konkrétně budu jako vysvětlit. 그래서 이거를 듣고 싶은 사람은 Kdo chce slyšet o tom, 금요일 날 오시면 돼요. 신학생이 아니라도. i když nechodí do školy, můžeš v pátek přijít. 여러분한테 엄청난 비밀을 가르쳐 주는 거예요. Já vám opravdu, můžu vám říct opravdu velké tajemství. 근데 중요한 거는 Ale důležité je, 여러분이 봉투 하나에다가 돈을 그냥 넣어놓고 있으면 또 통장 하나에 돈을 넣어놓고 있으면 když máte peníze všechno na kontě, 11조 내기 쉬워요. je lehký dávat desátky. Když máte všechno peníze je na účet, 어려워. je to lehké dávat desátek. Pro někoho je to i 될 těžké. 때마다 고민이 돼요. Když chce dát desátky, jako na účet, vždycky máš jenom na účet. 아니 이 돈이면 내가 뭘 할 수 있냐? Někdy říká, peníze nejsou rozděleny, ale jsou na jedno, ta částka všechno. 근데 11조는 우리 돈이 아니에요. Tolik mám dávat desátky, protože to je takové myšlení. 하나님께 구별된 돈이에요. Desátky nepatří nám tomu, máme rozdělen pro Pána. 하나님이 이 돈은 그냥 하나님께 드리라고 한 A 거예요. Bůh říká, toto desátek, aby jsme dávali Bohu. 그래서 이거는 그 항아리에 넣어놨다가 바로 빼서 주일날 교회 갔다 Právě 와요. oni už mají rozdělení, proto když desátek má rozdělení, oni vyndá, když je v sobotu, tak dává tam. 그러면 염려하고 고민할 필요가 없어요. Potom on nemusí dělat starosti, o tom je to. Když je ta částka je velká, ne, hromadě, ne, nemáš ji rozdělené. 근데 사람들이 그냥 한 통장에 넣어놓으니까 꺼낼 때마다 아이고 아까워라 이거 Když je ty peníze všechno je naučené, když se oddělí z toho, já je tolik, 이 구별해 놓는 게 중요하다. je to důležité nechat oddělit. 두 번째 헌금은 Za druhý jako dár, 주일날 이렇게 교회 와서 헌금하는 것도 있지만 neděli tak, soboty takhle přijde na 여러분들이 sobotu. 가난한 사람들을 또 도울 수도 있고 Může jako dávat, pomáhat 또 lidem, 선교하는 일에 도울 수도 있고 může pomáhat jako misie. 이런 것을 10%를 하는 거야 그 사람들은. Oni toto dělají 10%. 그리고 10% 정도는 여러분의 통장에 넣고 언제든지 여러분들이 그 돈을 필요할 때, 뭐 갑자기 병이 났다든지 이럴 때 쓸 수 있도록 만드는 거예요. Právě zase 110% nechává na účet, kdykoliv, když něco potřebuje, jako je nemocný nebo něco, kdykoliv vyndá ty peníze, může použít.
그리고 또 투자인데 그건 좀 어려운 얘기라서 나중에 하고 20% 투자는 20%. Investicije to jako 20%, a potom 근데 여러분이 지금 제 얘기를 들으면 아니 지금 쓸 돈도 없는데 무슨 헌금을 하고 쓸 돈도 없는데 무슨 저축을 합니까? 라고 말할 수 있어요. niekto môže že ani ja nemám peniaze, nemám dostatečný živobytí, jak môžu uspořit, nebo to niekomu pomáhať. Môže přemýšľať takto. 그러면 여러분 천년 만년이 가도 여러분이 개선이 될 수 없어요. I když je 1000 let, takhle budeš přemýšlet, nemůže to. 그럼 어떻게 해야 되느냐? Jak to mám dělat? 여러분이 지금 예를 들어 한 달에 내가 얼마나 살 수 있다라는 경비가 나오잖아요. 경비가 월세 뭐 세금 내야 되고 뭐 내야 되고 뭐 전기료 내야 되고 이런 것들이 Vy máte už rozpočítání měsíčně, jaký výdej potřebujete, nájem nebo elektriku, ty věci. 그거를 잘 파악해야 돼요. Musí být jasně, ujasnit ty věci. 그래가지고 그걸 먼저 내야 될 거 아니에요. 그걸 안 낼 수는 없잖아요. To tak první, protože tam dřív nemůžete to jen to odložit. 그것이 여러분의 소득의 80% 이상이 될 수 있죠 지금. Možná může být 80% z vašeho zisku. 어떤 사람은 90% 이상이 될 수도 있어요. Pro někoho je nad 90%. 그럼 지금 하나님의 뜻대로 살지 못하는 거예요. Potom člověk nežije podle Boží vůle. 그럼 어떻게 해야 되느냐? Co potom dělat? 하나님 것은 하나님께 돌리고 10%는 무조건 떼고 Potom může udělat 10%, co patří Bohu, to se oddělit. 그리고 여러분들 경비를 가능한 한 낮출 수 있도록 아낄 수 있는 건 아껴야 되겠죠. Potom spotřeba, co může ušetřit, může si to dělat. 그게 경비가 80%일 수도 있어요 지금. Pro někoho jako může být 80% je ta spotřeba. 그러면 10%밖에 안 남잖아요. Potom desátky, spotřeba, potom zůstává jenom 10%. 그리고 10%를 2%는 헌금, Z toho 10%, 2% může dávat jako dar. 또 2%는 저축, 2% může usporit. 또 얼마 보는 이 투자. To několik procent můžeš si to něco jako investovat. 이렇게 나누면 되는 거예요. Tak takým způsobem můžeš jako 그러면서 rozhodnout. 점점 투자를 줄여나가는 거예요. Potom víc, 아니, víc. 투자가 아니라 이 경비를. Potom čím tak to uděláš, ta spotřeba bude jako snížit. 그것은 여러분들의 소득이 높아진다는 얘기예요. To znamená, už vaše zisk bude jako navýšený. 여러분 말라기서에 뭐라고 나오니까 하나님을 테스트해보라고 말합니다. Malachiáše otce, co říká? Zkoušej Boha. 너희가 11줄 내면 내가 너희들에게 흔들어 넘치도록 되돌려 주리라. 쌓을 것이 없도록 복을 주지 않나 보라 이랬잖아요. Malachiáš o tom mluví, když budete vydávat desátky, že kolik jako budu vám žena, o tom mluví. I nový zákoně říká, když dáváme, jako bude přetékat. 그 처음에 시작은 부족하게 시작했지만 Na začátku začalo jako takový malinkatý. 여러분이 그렇게 습관화가 되고 생활화가 되다 보면 점점 여러분 한 달에 여러분이 사용하는 경비는 줄어드는 거예요. Právě čím víc takhle jako budete jako zvykat, když se zvyknete, měsíc za měsíc vaše spotřeba bude jako snížena. 그러면서 경비가 늘어나게 헌금이 늘어나겠죠. Potom může být ještě víc, 저축이 늘어나겠죠. uspoří bude být víc, 그 다음에 여러분 또 투자하는 게 늘어나겠죠. investice bude víc. 유대인들이 그걸 어렸을 때부터 연습을 하다 보니까 Právě Židy od malí, od dětství to trénovali. 유대인들은 보통 고등학교 졸업할 때 집을 살 정도로 돈을 마련한다는 거예요. Právě Židy už jako věk, kdy končí jako střední škola, tím věku už mají takové peníze, už můžou zajistit svoje dům. 그러니까 유대인들은 결혼할 때 빚이 없어요. Proto Židy, když žení nebo se vdávají, oni nemají žádný dluh. 다 친척들이 이웃들이 부자니까 도와주는 거야. Jejich příbuzní, sourodenci, všichni jsou bohatí, tak oni pomáhají. 그래서 우리는 돈 없이 결혼하다 보니까 막 힘들게 시작을 하는데 얘네들은 이미 기존의 조건을 다 깔고 시작하니까 경쟁이 안 되는 거예요. Právě my jako křesťaní, kdy nemáme tolik peníze jako založené rodinu, tak těžké začínáme, ne? Ten proces je to trvá těžké. S ním Židama nedá se porovnávat. 여러분 이
유대인의 방법을 잘 배울 수 있기를 바랍니다. Правду si přeju, abyste se dobře naučili tyto způsoby. 여러분 성경에 돈이 없어서 망한다는 말이 있을까요? V Biblii píše snad někdo, tam píše něco, snad, že člověk nebude mít peníze a krachuje. 그런 구절을 본 사람 한번 손 들어보세요. Zkuste najít ten verš, 돈이 없으면 망하느니라 이런 거 본 사람. že nemáš peníze, proto krachuješ. 근데 우리는 망하면 뭐 때문에 그럴 때 돈이 없어서 망했다고 생각하잖아요. A my často myslíme, nemám peníze, proto se mi nedaří. 얼마나 모순되는 얘기예요. Jak je to nesprávné 그 přemýšlení? 성경에 뭐라고 말합니까? Co o tom mluví Bible? 묵시가 없으면 백성이 방자에 행한다고. Právě člověk, když nemá poznání, 묵시가 člověk 뭐냐? žije jak chce, 하나님 약속. pohrdají. Co je poznání? To je Hanánim poznání 말씀이에요, Boží zaslíbení, Boží slovo. 하나님 말씀이 없으면 망하는 거예요. Právě člověk proč jako neuspěje v životě? Protože nemá slovo. 돈이 없어 망하는 게 아니라 Ne, že nemá peníze. 말씀이 없어 망하는 겁니다. Protože nemá v sobě slovo, proto ten život skrotá. 그러니까 유대인들은 비록 예수를 안 믿지만 영적인 축복을 못 받았지만은 그들은 말씀을 믿음으로 저렇게 부자가 된 거예요. Židy neuvěřili Ježíše, proto oni nemají duchovní tu požehnání. Ale oni zachovávají, dodržují to slovo, proto oni žijou ty bohatství požehnaný život. 그리고 나서 세상에 가장 부자인 나라들 20나라를 보면 다 예수 믿어요. Ale když vidíme celém světě bohatý stát, tam vidíme, jsou křesťané, tam jsou hodně křesťané. 체코도 예수님 참 믿을 때 얼마나 500년 전에 여러분 얼마나 여기 부흥하고 그 영광을 얻었습니까? Představte si, v Čechách před 500 let tady opravdu bylo křesťanství. Oni měli bohatství a slávu. 여러분 다시 예수의 부흥이 일어나야 합니다. Proto znovu musí přijít tu probuzení. 그래서 여러분이 영혼이 잘된같이 범사자들 강건한 복을 받기를 축원합니다. Žijeme vás, aby vaše duše se dařilo především, aby se vám dařilo ve všem dobře, abyste byli požehnaní a zdraví. 여러분이 이 비전과 꿈을 갖기를 바랍니다. Abyste měli sny a vízi budoucnost. 그래서 이 공급은 비전을 가진 자에게 주는 거예요. Právě to zaopatření přichází ten, který má vízi. 31절부터 34절을 한번 Verš 다시 한번 Matouš 6 읽겠습니다, 여러분. od 31. 32절, 34절입니다. Matouš 6 kapitola. 마태복음 6장 Verš 31. Tak, můžeme číst společně. Nemějte tedy starosti, neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si oblečeme. Všechny ty věci vyhledávají pohane, ale váš nebeský Otec ví, že to všechno potřebujete. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost a toto vše vám bude přidáno. Nemějte starost o zítra bude mít své vlastní starosti. Den má dost svého trápení. 아멘. 여러분 이제 이 말을 이해할 수 있을 거예요. Teď můžete porozumět to slovo. 그러므로 염려하여 이르기를 뭘 먹을까, 뭘 마실까, 뭘 입을까 하지 말라. 염려하지 말라 이 Tady 말이에요. nám říká, aby jsme nedělali takové starosti, co budeme jíst, co si budeme oblíkat, co budeme pít. 여러분 지금까지 뭘 입을까, 뭘 먹을까, 뭘 마실까라고 생각하며 살아갔더라면 그게 염려가 되고 하나님을 믿는 게 아니라는 거예요. 그게. Možná to teď jste dělali takové starosti, co budeme jíst, co budeme pít, co si budeme oblíkat. Toto není Boží vůle. 32절 이는 다 이방인들이 구하는 것이라 Verši 32 říká, to všechno tyto věci dělají pohané. 너희 하늘 아버지께서 이 모든 것이 너희에게 있을 줄을 아시느니라. Váš nebeský Otec ví, že všechno tyto věci potřebujete. 여러분의 필요를 아시는 거예요. Proto, co říká, tak proč to říká to slovo, aby jsme slyšeli, 하나님 나의 필요를 아시는 분이다. aby jsme slyšeli, že Bůh ví moje co my 하나님 우리 potřebujeme. 가정의 필요를 아시는 분이다. Bůh ví, co naše rodina potřebuje. 아실 뿐만 아니라 공급하시는 분이시다. Nejenom o tom ví, ale on zaopatřuje. 그 하나님을 내가 믿습니다. Já věřím toho Boha. 하나님 우리 가정의 재정적인 문제를 해결해 주시옵소서. Bůh se postará o naše rodině veškeré finance. 그래서 하나님을 너무너무
넉넉히 감당할 수 있도록 하여 주옵소서. Pane, aby se mohl ve všem zvládnout a zdravit. 33절 한 번 더 읽겠습니다. Verši 33 budeme číst společně. 네, 시작. Společně. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. A toto vše vám bude přidáno. 할렐루야. Amen. 사랑하는 여러분, Milovaní, 저는 옛날에 예수 믿지 않았어요. když jsem byl mladý, já jsem nevěřil Ježíše. 33살에 예수 믿었어요. Já jsem uvěřil Ježíše, když mi bylo 33 let. 우리 아내도 그때 같이 믿었어요. Moje žena taky spolu. 그러니까 우리는 어렸을 때 믿던 사람이 아니었어요. My nejsme od dětství věřící. 그때 저는 사업을 하고 있어요. V té době jsem byl podnikatel. 사업은 잘 되고 있었지만 늘 잘 되기 위해서 돈을 더 투자해야 돼. Zažilo se mi dobře ten podnikání, proto jako jsem říkal, víc investovat a investovat. 늘 돈 때문에 어려움이 있었어요. Proto vždycky jsem měl takové problémy kvůli peníze. 그때 어떤 목사님이 저에게 돈을 낳는 어부가 되지 말고 사람 낳는 어부가 되라고 말씀하셨어요. A v té době jeden pastor mi řekl, nebuď livařem, který chce lovit peníze, buď livařem, který loví lidi. 그래서 제가 7개월 동안 새벽에 기도하고 매일 기도하면서 하나님 내 길이 무엇입니까? 정확하게 가르쳐 주십시오. 7 měsíc, každý ráno jsem se modlil, pane, co máš připraveno pro mě, jaká je moje cesta, prosím ukáž mi to. 하나님 세 번을 가르쳐 주셨어요. 3krát Bůh mi ukázal. 내가 너를 주의적으로 불렀다. Já jsem tě povolal jako mým služebníkem. 하나님 세 번을 가르쳐 주셨는데 불순종할 수 없잖아요. Když 3krát Bůh mi ukázal, nemohl jsem být neposlušný. 그래서 회사를 내려놓은 것입니다. Proto jsem to podnikání zanechal. 친구한테 회사를 넘겼습니다. Dal svému kamarádovi. 그리고 저는 걱정이 되었지만 하나님 말씀에 순종하기로 했습니다. Potom přišlo mi trochu starosti, ale jsem řekl, ne, budu poslouchat Boha. 그게 91년이었어요. To bylo v roce 91. 그러니까 35년이 지났습니다. Už je to uplynulo 35 let. 저도 인간적으로 너무나 어떻게 내가 돈을 안 벌면 어떻게 우리 가정이 먹을까? Já jsem tak chtěla, když nebudu pracovat, nebudu vydělávat, jak se starám o svoji rodinu. 근데 지난 35년을 돌아보니까 Když hledím ty 35 let, 하나님 옮긴 적이 없습니다. Bůh nás nikdy nenechá, aby jsme byli hladoví. 새처럼 하나님은 공급해 주셨습니다. Jako ptáci Bůh vždycky v čase naplně. 하나님 사역할 때 필요한 모든 비용을 하나님 공급해 주셨습니다. Službě, veškeré ty potřeby Bůh se postará. 지금은 제가 은퇴를 했어요. Teď jsem na důchod. 누가 고정적으로 저를 도와주지 않아요. Jako konkrétně pravidelně nikdo mi jako 그렇지만 nepomáhá. 제가 하나님 일을 한다고 할 때는 언제든 하나님이 공급해 주시는 거예요. Ale kdykoliv, když budu sloužit, Bůh se postará o to. 제가 여러분 은행 통장, 영원한 하나님 천국 은행 통장 번호를 알려드리겠어요. Já vám řeknu věčný boží účet věčného boží království, nebeské království. 내가 전에 한번 얘기했을지도 몰라요. Možná dřív, když jsem byl tady, možná jsem o tom 혹시 řekl. 기억하시는 분 계신가요? Někdo pamatuje? Účet číslo? 뭐요? Co? 기억 못해? 그러니까 여러분이 그 말씀을 안 들었기, 내가 안 했는지 몰라. A možná jsem to neřekl. 바로 그 말씀이 하늘 천국은행의 비밀번호가 Heslo. 633이에요. Heslo, účet heslo nebeské království, to heslo PIN je M633. M633. MA633, no, tak MA. Mám to 633. 먼저 그 나라 그 일을 구하라. Nejprve jeho království a 그러면 이 spravedlnosti. 모든 것을 다 하시리라. Všechno se bude přidat. 이 말씀을 믿고 순종하고 따르면 Když uvěříme to slovo a nasloucháme a nasledujeme Pana, 하나님의 저와 우리 가정과 저의 사역들을 축복해 주시고 지금까지 도와주셨던 것처럼 jak Bůh se postaral o mě osobně, naše rodinu a i moje službu, 여러분의 인생도 책임져 주실 줄 on 믿습니다. opravdu postará se vaši 여러분의 službu. 가정도 책임져 줄 줄 On se 믿습니다. postará vaši rodinu. 하나님 말씀 살아본 능력 있어. Boží slovo je živé. 차이날 줄 없던 것보다 더 예리하여
On je ostejší než dvojsečný 우리 meč. 혼과 영감의 관절과 옷을 찔러주겠는 On 능력이 rozehnáva naše, ako rozsúžie naše myšlenie. 영원한 하나님 말씀 있으십니다. To je Boží slovo je večný. 천사는 없어지는 하나님 말씀 없어지지 않는 것입니다. Nebesa i zem pomíne a Boží slovo nepomíne. 항상 여러분이 하나님이 여러분을 사랑해서 보고 계신다는 걸 믿고 Když vždycky věříte tomu, že Bůh vás miluje, 먼저 그 se stará o 나라를 vás 구하십시오. a hledejte jeho království a spravedlnost. 그 삶을 사는 하나님이 모든 것 Když budete žít tímto způsobem, 무엇을 먹을까? že cokoliv, co chcete jíst, 무엇을 마실까? oblíkat, co bude pít, 무엇을 입을까? co si bude oblíkat, 어디에 살까? kde budu bydlet, 자녀들 어떻게 공부시킬까? jak budu děti se postarat. 모든 것을 더하셔 주시는 것입니다. Tady říká, všechno on přidá. 아멘. Amen. 할렐루야. Amen. 믿으시는 여러분 되시길 축원합니다. Žehnám, abyste měli víru v tom. 하나님이 여러분을 사랑하시는 아버지 되심을 믿으시길 바랍니다. Abyste věřili, Bůh je milovaný otec. 새를 먹이시는 것처럼 여러분도 반드시 하나님이 책임지시다는 사실을 믿으시기 바랍니다. Opravdu Bůh se stará vtáči a krmí je. I tak on se stará o nás a krmí nás. 그리고 우리는 먼저 그의 나라 그 일을 구하는 일에 집중해야 되는 것입니다. Proto my můžeme opravdu zaměřovat nejprve hledat Boží království a jeho spravedlnost. 사람들은 먹고 마시고 입는 것을 먼저 추구하지만 A lidé první hledají, co budou jíst, co si budou oblíkat. Oni hledají první tu ty věci. 성경은 우리에게 A 말합니다. Bible nám to říká, 먼저 그 나라 그 일을 구하라. nejprve, aby jsme hledali jeho království a jeho 그리고 spravedlnost. 모든 것을 더하여 주시오. Do ostatní věci všechno bude přidáno. 여러분에게 축복이 넘치기를 기도드립니다. Opravdu ženám, aby tyto poženání v vašem životě. 기도합니다. 하나님 고맙고 감사를 Pre nebeský Otče, děkuji ti. 우리 사랑하는 우리 체코 집시 교회를 축복해 주옵소서. Pane, prosím o tvoje poženání o tuto církev Českou republiku. 모든 성도들이 먼저 그 나라 그 일을 구하는 자가 되고 Pane, opravdu, aby každý včera církev, všechny člen, aby nejprve hledali tvoje království a tvoje spravedlnost. 하나님의 공급자임을 믿게 하여 주시고 Aby uvěřili ve svém srdci, že ty zaopatřuješ. 하나님 앞에 복을 받는 자들 되게 하여 주셔서 Pane, aby se stali poženáni. 우리 집시들을 주께로 나오게 하시고 Aby přiváděli Romové do tvého 우리 království. 체코를 복음화하게 하시고 Aby do České republice přinášeli 저들이 꿈과 evangelium. 비전으로 이 땅에 하나님의 사랑받는 모든 지도자들이 되게 하여 주시옵소서. Aby měli vizi a sny, Pane, jako tvoje milovaní služebníci. U리 Aby 사랑하는 se stali jako 자녀들을 축복하시고 vůdcem, který přivádí k tobě. 우리 사랑하는 자녀들을 축복하여 주시고 Pane, žehname jejich děti. 우리 가정에 있는 모든 이 만문의 영을 제거하여 주옵소서. Pane, v rodině každý duch mamon, ať odejde ve tvé jménu. 우리 안에 있는 모든 만문의 영은 떠나갈지어다. Ty duch mamon, který přišel do našeho života, právě teď odejď ve jménu. 나사렛 예수 이름으로 명하노니 Ve jménu Ježíše Nazaretského. 우리와 우리 가정과 우리 친척들 가운데 있는 모든 만문의 영은 묶여 받을지어다. Našem rodině, našim dětem, našim příbuzným v rodině. 나사렛 Duch 예수 mamon, jak 이름으로 tě svážili ve jménu Ježíše Krista. 명하노니 Vykažte ve jménu 해결지어다. Ježíše. Odejdi pryč. 영원한 하나님의 복을 받는 자가 되게 하여 주옵소서. Pane, aby žili věčným požehnáním. 예수님의 이름으로 축복하며 감사하며 기도드립니다. Želám je a modlím se ve jménu Ježíše Krista. 할렐루야. 우리 하나님 경과 박수 올려드립니다. Dáváme Bohu. Děkujeme. Haleluja. Ježíši dobrý, amen. Haleluja. Víte, když sloužil pastor na to slovo, přikázal mi takový slovo ze starého zákona. Zeptám se, znáte bohatšího krále, než byl král Šalamún? Já neznám bohatšího krále, než byl právě on a on něco udělal, něco, co pohlo s Božím srdcem. Je to, povýši můžeš prosím, 1. královská, 3. kapitola, myšlo teď prosím. 1. královská, 3. kapitola, 9. verš. Víte, já si myslím, že Bůh
k nám chce mluvit i v této oblasti. A prosím, jenom pro to uvědomění toho, že abyste si byli vědomí toho, že náš Pán je taky Bohem hojnosti, ale taky zázraků. A možná si říká, že třeba nemají z čeho dát, ale Pán, on nechce po tobě obrovský nějaké věci, ale tvoje srdce. Čistý srdce chce. A on tady říká, Šalamón nežádal nic jiného, než dej tedy svému služebníku chápavé srdce, aby dokázal soudit tvůj lid a rozlišovat dobro od zla. Kdo by jinak mohl soudit tento tvůj vesmírný lid? Podívej se Bohem, co pohlo v jeho srdci. A on tady říká, že Hospodinu se líbilo, že Šalamón žádal právě o toto. Prosím, 11. verš. A on tady říká, Bůh mu řekl, protože si právě žádal toto, nežádal si dlouhý život, nežádal si bohatství, nežádal si ani smrt svých nepřátel, ale žádal si rozum schopný soudu, proto udělám, co jsi řekl. Dám ti i moudré a rozumné srdce, takže ti nebude rovného v minulosti ani v budoucnu. A teď 13. verš říká, k tomu ti přidám i to, oč si nežádal, bohatství a slávu, takže ti po všechny dny tvé dny nebude mezi králi rovného. A proto i v Matoušovi, jak jsme četli, že hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. Vidíš to, jak to slovo je, prostě, že Bohu záleží na tom, aby tvé srdce bylo volné, aby bylo svobodné a ty, když žádáš jeho spravedlnost, to, co je z Božího království, najednou ti přidáme i to, oč si nežádal. Víte, i z mojí vlastní zkušenosti já vím, že já jsem prošel i nedostatkem. Prošel jsem i ve své domácnosti hladem, opravdu hladem pro Boží království. Mohl jsem vyjít ven a mohl jsem žít zpátky tím způsobem života, kterým jsem žil před Pánem, abych nakrmil svoji rodinu. Ale víc jsem toužil potom, aby jsem hledal to Boží království, aby jsem před Pánem mohl stát v čistotě. Za tu cenu, že moje děti jsou v hladu. Ale on zkoušel tu moji víru, co udělám. A vždycky poslal své služebníky. Vždycky zázračně přicházelo to, že moje děti přesně tak, jak i dnes bylo slouženo, že nejsme snad víc dražší než ptáci, o který on se stará. Že neobléknete spíše než polní květ, než lilie, kteří jsou oblečení. Ani Šalamón nebyl tak oblečený, tak jako polní květ. A já si myslím, víte co? Že to je výzva pro církev. Že to je výzva pro každého jednoho z nás těch 5 nádob. Já se těším na to vyučování, který tu bude o těch 5 nádobách a já věřím tomu, že Bůh bude mocně jednat v každé rodině. Amen, církev. Haleluja. Budeme mít večeři Páně a dřív, než půjdeme do toho slova, můžeme 1. Korinským 11. kapitola 23. verš. Já tě tak prosím, aby si tak ve svém srdci i zkoumal svůj stav, aby si zkoumal svoje srdce, svou víru, aby jsme mohli v čistotě předstoupit před Pána a zvěstovat tuto památku, protože on řekl, že do času, než on se vrátí, toto budeme zvěstovat. Tím, že přijímáme večeři Páně, zvěstujeme tím jeho památku, to, co on učinil na kříži. Amen. Haleluja. Můžeme prosím povstat všichni na tomto místě.